řidičák máte? Právě, že mám odklad. Jak odklad? Odklad, co to mi říkali právě? Nebo máte zákaz řízení? Jsme zjistili, že pan má blokovaný řidičský oprávnění a ten skuter, takže na místo budeme volat PČR. Tak, hodnota je nulová. Dále vás vyzývám svým jménem zákona, abyste se podrobil testu například na svým výkonem na tátek. Provádí se to tak, že vám zasíká srdce sliny a do 10 minut uzná výsledek. Já se rád seznámím s výsledkem toho testu. Tady máte vlastně ty vrchní tři liney, to jsou vlastně kontrolní, že ten test je v pořádku. Takže pozitivní, s výsledkem pozitivní na omamné látky, vetafetamin, amfetamin.